vítám vás u nového videa. Dneska si dáme video z Train Simu nebo Rayworksu. Dáme si dneska 70 osobák 7912 s Reginou Nightbird 814 310. Právě tady zastavuje Brownka. Takže dneska pojedeme s tímto strojem. Pojedeme z Zdic do Příbramy. Tak. Jak říkám, předjíždí nás tady Brownka, která jede na Plzeň. Tak, my si to zapneme. Řízení si zapnu. Tak, nastartujeme. Dnes máme za nějakých 5 minut. Takže času máme dost. Dneska pojedeme na AER, což je na automatickou revoluci jako rychlosti. Kde prostě když dáme 60, tak pojede 60. Hodíme si světla. Máme Nightbird, takže klidně si můžeme rozsvítit i vevnitř, to ne. To jsou vozy. Naše jednotka. Tak. Už to máme volno. To si zase hodím zpátky. Tak. Máme, asi to rozsvítím, protože trošku tma. Tak. Teď si otevřeme dveře. Akorát se nám otevřou jenom ty zadní, protože jsme až moc u peronu, nebo ke konci peronu. Budeme to mít dneska na nějakých cca 30-40 minut. Takže my si dáme převřít soupravu 7912 by to mělo být. Ano, jezdí to z Berouna do Strakonic, ale máme jenom úsek z Dice až Blatnou, ale my pojedeme, aby to nebylo zase tak dlouhý, tak jenom do Příbramy. Tak, hodíme si příjezd. 4 minuty odjezd. Spojím ventil. Zabrzdím. Ještě ne, pojď. Tak, takovým směr dopředu. Už máme všechno hotové. Takže se můžeme podívat na tu Baronku, co tady přijela. Máme tady BTX a 810, červený mátěru. A máme tu Natálku na Baronce. Koukám. 162 078. Klasický složení Baronky. Baronka by to mělo být 764, pokud si nemýlím. BMZ, BPE 237. Klasika. Akorát naše dneska tady ta Regina. Svítíme, všechno svítí. Tak jak má. No, teď dáme si náhledák. Já tady zdolením. Stojíme s tou Reginou moc blízko jako na konci peronu, tak proto se nám nechtějí otevřít ty dveře. No, to máme. To se nedivte možná, protože teďko to je to takto. Se nám to donačte, to pení asi pouštět nemusíme. Koukám, že všechno budeme mít, za minutu a něco máme odjezd.
Takže pojedeme přes zastávky, přes zastávky Libomišl, Lochovice, Rejkovice. A pak tam máme Jince, Bratkovice a pak je Příbram, kde my končíme a vezme si to kolega, který pojede až do těch Strakonic. Tak, no se to zatím ještě dofouká do 10 barů, což je super. Já si zapnu AAR na tu automatickou regulaci rychlosti. Můžu zasnout, to nás svítí, když se tam nebavíme 50. Teď, kdybych odbrzdil a přidal výkon, tak už to pojede 50. Vezetku nebo toto na to klečko máme. Takže to je super. Mám ještě chvilku do odjezdu. Jdeme zezdit z první koly. Tam Veronka tady teda stojí. Tak, máme asi všechno ready, takže se připravíme na odjezd. Tak, máme. Můžeme zavřít. Tak, a jdeme dál. Odbrzdím. Tak, a přidám výkon. Máme teda jenom takhle dvojičku. Ještě toto. Ještě není úplně dofoukané, tak ještě kousek chybí do těch 10 barů, tak taky se tomu úplně chce. Tak a teď, když to pustím, tak se nám to AER-ko, tady je trochu jako chybka, se nám právě že hodí. Máme tady 40, jakou pade, ale 40 tady je. My vlastně teď vyjedeme tý 36. Příští stanice Libomišl, zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Tak, koukám, že už to má postaveno. My vlastně, já myslím, že pademe takhle ještě víc jako bokem. Kdybychom vyjeli tý 362 právě že do tratě. Tak. Už si tam hodím pádě. Trať budeme mít hodně do kopce. Takže dneska bude takový kopcovitý. Tak. Naší zastávka je ten Libomišl, jak bylo hlášení, jak bylo slyšet. Si už vypnu, už tam můžeme hodit 70. Dokonce 75. Tak. Teď se vlastně můžeme rozjet. Tak, na chvilku, na 3 minutky bychom měli dorazit do naší první zastávky, která je Libomišl, jak už říkám. Asi to nechcete rozjet. A si jenom tady upravím, pardon, trochu tu kameru. Zas moc. To je OK. To by to mohlo být. V té Regíně to je ty pohledy u každý ty mašiny je to jinak, no. Dělaný. Přemýšlím, jestli si to nemám právě že stlumit.
nechám to natopený. Tak, už to hodím do výběhu. Mám připrav se na 60. Takže už jsem to hodím právě do výběhu. Vlastně jenom se připrav na 60, takže to ještě nebyla 60. A to teprve bude. A ji tam hodím. To trochu přibrzdí. Pískáček jsme tady měli. Máme předjezdovou tabuli pro stanici. Tam 57, tak to nechám už pořád v tom výběhu, takže to zase teď nepřidávalo, ten výběh si myslím, že bohatě bude stačit. Tak, máme tam 1 minutu. Trochu nestíháme. Ale co už? Jo, počkejte, máme být vlastně v 17,5, 6,5 minuty, no. A snad. Tak, přijapětu tak je to zastávka na znamení. Žádný znamení nemáme, tady to jsou jenom ty. NPCčko jakože vidí. Ano, tady to bylo na znamení. Můžeme rozjet na 75. No, máme 75, tak si to tam přehodím. Dáme příjezd, protože nám to nebude hlásit. Další zastávka máme v Vlachovice. Máme být 15:22 za 4 minuty. Se bude připrav se na 60. I tam rovnou hodím tu 60. Taková pěkná lokálka, je to proti Dýnka 200. Takže ukaz na stažení na vlak i na mapku, tak budete mít na trať, tak budete mít dole v popisku videa. Byste měli zájem si taky stáhnout. Pískáček. Máme 60 do toho oblouku. Pokud se napletu, tak by měla být 60 furt. Podle toho je tady už. Jo, je tu furt 60. Dobře. Mám ještě pískáček. Ukřičený.
Nevím, proč se tomu nechci zrychlovat teda. Jo, už je to pomalu. A to mi nemusím přidat výkon. Vypadá, že přijdeme na čas. Se bude 60, takže můžeme se zase ubrat. Zase se zkrotit. Začnu zpomalovat. Lochovice. Tak, jsme tu. Dokonce o 20 sekund dřív, vidíte. Takže se to chvilku postojíme. Takže Lochovice, další zastávka bude Rejkovice, je taky na znamení. Tak, snad se nám tam hodí volno. Takže počkáme, koukám, že už nám postavili. Takže už máme volno. Nejde, tady to okno nejde otevřít. Nevadí. O, je to pěkný ta Regina, to jo. No, já si tam hodím rovnou 60. No, tam. Tak, počkáme. A pak pofrčíme dál. Ta 5 znamená půl, takže za půl minuty pojedeme pryč. Tak, ještě se podíváme zvenka. Je to pěkný, je to pěkný stroj. Akorát na ruku se to řídí blbě. Tak co? Už dobrý. Tak, můžeme opouštět Lochovice. Dobře. No, zase křičení tlačítko bylosti. Příští stanice Rejkovice, zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. A součástí této mapky je hlášení a i nějaký scénáře. A tady ten scénář tý 79.12 jsem se vytvořil. Takže je tam 79, něco 79, nějaký osobák tam je taky. Tam asi 3 scénáře tam jsou ze začátku. Takže jak říkám, mapku budete mít v popisku dole videa. Tak, nás čeká další ta zastávka Rejkovice, která je na znamení. Takže uvidíme, jestli přijde zezadu nějaký tlačítko na znamení. Bude 40, jak to? Nebo to je doporučená? Nevím teď. Jdeme přes most.
Pro nás to není, mám taky pocit. Pro nás je ten spodní. No, je. No tady pak je taky 40, ne? Teď se nemýlím. Tady za tím. Jo, je tady 40. V tom oblouku. No, za 2 minuty bychom měli být v těch Rejkovicích. Už tu máme 60. A že se rozjedem. Jen co je s tou radiostanicí, že mi nějak nejde. Jinak tohle tady funguje, mělo by. Nebo clonka ne? Mám pocit, že právě že by měla jít, ale nevím. Nějaký i skiny na 814 jsou tady právě, jak říkám. A že celkem mapa obsahuje dost věcí. To hlášení, to je hlavně taky pěkný na tom. Běžíme do Rejkovic. Tak máme Příbram. A jede to ještě z Strakonic, ale my jedeme jenom do té Příbramy, to si to pak dojede kolega. Takže to bavíme. Za chvilku dorazíme, ale zatím nějaký znamení od jako zastavení není. Takže se to taky tváří, že pojedeme dál. Někdo já to hodím do víkendu, třeba kdyby tam někdo fakt byl, jako stál. To tady je to dokopečko, takže to zpoumluje samo. Jsou NPCčky. A ty tam jenom chodí potom na nástupišti, to není pro nás. A taky z někdo, že by chtěl zastavit na E. No, my se můžeme rozjet. No. Tak, projíždíme. To je 70. Bude. Už ji tam přece jenom hodím. Tam trochu přidám výkon, protože je to do kopce. Aby to zrychlovalo. Tak, naše další zastávka je Jince. Na který máme být za 3 minutky. Tak uvidíme, jestli tam doražíme včas. Je to fakt pěkná lokálka. Je to zatím úsek z těch dětcích do Blatnej. Jako je to celkem dlouhý úsek a pěkný. Jakože fakt jo. Jsme měli mít čekací dobu půl minuty v těch Jincích. Tak uvidíme. A pak koukám, že máme tu Bratkovice jako další zastávku po těch Jincích a to je... To znamená, tam musíme prostě zastavit.
hned když si dám tu F3, tak je vidět, že to prostě jde celkem hodně do kopce. Tady. Vidíš, že byl kousek Novíkový, že tam dělal přes celkem nedávno. Brzo, abych to házel do toho. Ještě brzo to zpomalí, už tam trochu tady dám. Tak, konečně ticho. Chvilku. Už to hodím do toho. Do výběhu. To se bude bordel. Ještě kousek jsme od toho. Tam být to za minutu. Se divím, že jdem brzo celkem. Tak, na věcích. Jsme tady tak akorát, no, vidíme. Já si tu fotku dám i tady. Jenom nebude moc být ta fotka. Ne, proč tam mi vyskočila ta tabulka? Ne, to jsem nechtěla. Tak. Plus R. Už máme odjezd. No. Dám ještě rychle fotku. Nebo ne. Ser na to. Jdem dál. Tak. Mám tam dveře. My tam můžeme hodit 75. Tak, jedeme. Tak, a další zastavka je Bratkovice. Nádherně se to rozjíždí. Můžeme pokračovat v krasojízdě. Máme být za 5 minut v Bratkovicích. Příští stanice Bratkovice. Tak, tam zastavit musíme, protože to není na znamení. Mít to bouček. Motor, bary. No, to se nám pomalu. No, tady někde to zůstane, do té dostítky to až prej nejde. Tak, je to nádherně. Pojedeme
po lokálce, která je jako fakt pěkně udělaná. Něco vytknout. Máte tady spoustu jízdních řádů už na regionu připravenou, takže super hlášení, taky jako, je to hezky zpracovaný, ta mapka. Doufám, že se ještě bude rozšiřovat dál, protože by byla škoda takový pěkný mapky, aby byla jenom do té botnej. No, můžeme mít velký klesání, ale stoupání, pravý opak. Tady jezdí na ta stará Regina. Ne, to je ta Najbrt, tak jsem řekl, že jsem vytáhnu tu Najbrt na Reginu. Tady bylo letadlo. Nám to fakt hodně stoupá, takže je důležité furt to mít hrozně pod výkonem. Pokud se vám tady ty videa z Rikeworks budou líbit, tak můžete klidně dát nějaký komentář třeba a dát vědět, jestli mám třeba pokračovat víc s těma jako rychlíkama, osobákama na elektrifický trati, anebo víc s těma lokálkama třeba. Takže tak můžete dát vědět. Takže se nám to hrozně stoupá. Takže velký stoupání, jak jsem říkal na začátku. A už to válíme. Tady hezky, tam už budeme mít ty Bratkovice. Bude příbram, na tom to ukončíme, to si to pak z té příbramy vezme kolega a dojede to, že těch Strakonic od té lokálce. Se mi to zdá, nebo tady? Jo, tady už je celkem novinka. Asi už beru, vidím tady do výběhu. To je trochu zpomalý. Musíme přibržďovat. To úplně nezabrzdíme. Stejně budeme muset malinký temperon. Bratkovice. To Bratkovice. Nevím, proč se to má chtít otevřít dveře. Netuším. Ok, nevím proč. Nevím, tak. Vlastně to písknutí k odezdu. To by se měli otevřít. Fakt nevím, co s tím je. Tak, jdeme dál. A jdeme do naší příbramy. Tak, pustíme Bratkovice.
jdeme do příští zastávky, kterou snad vyhlásí se. Máme být za 6 minut. Příští stanice Příbram. Ne. Už jste slyšeli naši pro nás, jako strojvedoucího pro mě, většinou stanici. Kam bude to půlhyťka 40 minut to video, no. Se do oblouku. Já nádhernou rovinku koukám, že budeme mít. Připrav se na 60, budeme mít to hodinu výběhu. Už můžu. Že do těch Příbramy stejně přejdeme tak o minutku třeba dřív. No nevadí, no. Doufám, že ta 60 je tady. Máme pískáček. Jak se to drží tu 60, co tady je. Pískáček z druhé strany. Máme zase 70. Se přidáme. Ať se to pofrčí. Rozjede se to. Snad jo. Jo, to vypadá dobře. Tady je to jak? Tady je to trochu do kopce, no. Už se na 60. Ještě jdem do výběhu. Je to 60. Máme dole. No, pomalu je to dobrý. Máme zase pískáček 60. Tak. A jo, se taky ozveš. Tady to je fakt nádherný oblouk udělaný. Sedmdesátka zase, je to tak maximálka tak 75, co jsem tak myslel na tady na té lokálce tady. Co jsme tak nejrychlejší, tak bylo těch 75. No. No, 60, nedá se tam 75. To 70, tak to tady. Nebo bys tady třeba nebyla 40 nebo 50. Kdyby tady byla 40, tak musíme totálně prostě, takže by všichni popadali by vzadu. Máme 44, ve Příbrami máme přes 46. Tak uvidíme, jak to dopadne. Pomalu běžíme do těch Příbramy. Máme být na druhý kolej.
30, ne, straha 40. Je 50. 50. Příbram na stávku, až už tam budeme co bydu. Už se blížíme pro nás nakonec. Tak, už to jdem do výběhu. Je peron, tak takovej. Příbram. Tak. Jsme Příbramy. Zde to pro nás končí. Takže vybereme lidi. Omlouvám se za to takovýto prudký brždění, jo, nehraju to tolik. Takže prostě jsem ten Schumacher jak vlakovec, prostě ještě se to douču. Takže tohle by bylo z dnešního videa z Dic do Příbramy úplně všechno. Jste s 814 z Nightbird 310. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak zanechte nějaký like, třeba i odběr. A doufám, že se tady někdy zase vidíme, tak jo, tak se mějte a čau čau.